A poprosil bych o vyjádření Pavla Fischera, jak on by si poradil s Andrejem Babišem, jak on by ho donutil vnímat lidská práva a jak by on zvládal jednání s Andrejem Babišem. Prezident je od toho, aby respektoval ústavu a zákony a uplatňoval svůj vliv. To znamená, po volbách bych například nedával vítěznému šéfovi hnutí ANO rovnou všechny pokusy na skládání vlády, ale šetřil bych s nimi a zkusil zapojit všechny, to znamená i ty strany, které dnes stojí stranou, do toho procesu formování vlády. Tam se stala zásadní chyba, kterou je potřeba mít před očima, protože takto dostal Andrej Babiš vlastně biankošek, se kterým může hrát. Tohle už nevrátíme zpátky, ale bez toho nepochopíme, o jakou hru se tady hraje. Za další, žijeme v zastupitelské demokracii. Důvěra v politické strany u nás je velmi nízká, dlouhodobě. A ochota lidí se angažovat v politických stranách je také nízká, nevalná. Proto bych jako prezident udělal apel a řekl, lidé, probuďte se. Občanská společnost je tady od toho, aby se ozvala, a pokud se vám něco nelíbí a máte trochu času, tak zvažte, jestli nevstoupit do nějaké politické strany, protože zítra může být už pozdě. Tady bych viděl určitý apel a možnost prezidenta uplatnit svůj vliv, ale žijeme skutečně v právním státě. A dokonce každý, který dnes je u moci, zítra u ní být nemusí a musíme hrát vlastně dlouhodobě, v kontinuitě právního státu. Ale musíme být připraveni tu kontinuitu vyzvat při volbách nebo při jiné vhodné příležitosti. A tady jako občané máme přeci obrovský prostor. A prezident je od toho, aby na to občany upozornil. Děkuji Pavlu Fischerovi a poprosím o odpověď Michala Horáčka.